Ty vole, Čendo, co to je? 176 milionů. Vyhrát může dnes skoro každý. A tak tu máme pár tipů, jak s výhrou naložit. Nový satelit. Kupte si telku. 2000 kanálů. Nebo nové auto. Kolik stála tohle tvoje káda? To proč? Ale hlavně... Musíme to udržet v úplný tajnosti. Si je užijte, dokud je máte. Pro 500. Jo, jasně, v pohodě. Jsou doma. Dobrý. Štěstí je krásná věc. Česká komedie zítra večer, Prima Kino.